Takže čusy, tady mám, já vás dneska vítám u dalšího videa a dneska to bude další video ze hry Clash Royale a dneska to bude tady na juniorském účtu. A dámy a pánové, teďka je na tomhletom účtu. Asi si pamatujete, jak jsem otevíral tu Magicko čestku, jak jsem byl ještě Pekka z Playhouse, brutálně jsem se zvedl do Jungle Areny, jak jsem se mám propadl. Ale to už je pozdě. Jinak dámy a pánové, ukážu vám něco úplně libovýho. Mám banditu. To už asi možná víte z Altyho streamu. Možná. A no, ta byla z Mečiko. A padá mi láva. Normálně z karaven. Včera mi padla. A dámy a pánové, princezna mi padá dneska z kolen čestky. A ne na mobile. Padá mi na tabletě. Dámy a pánové, ty krávo, tady vidíte princes klančestky, tak tady vidíte desátou, jinak mu to vypadlo z párky, jinak on tady neví, dozvěděl jsem se to, má ho v deku, dámy a pánové, tak to je libovka, dámy a pánové. S tímhle ten dekem se zahrajeme, jenom se ještě tady čestku, ty krásu, ale jsem tak brutálně rád. Zítra si requestnu toho balóna na Epic Sunday, jinak jdeme si s ním jednou zabojovat, jak s ním prostě umím, takže jdeme na to. Jako mohli bychom to ještě zarychlit, ale já nechci, protože jinak dáma pánové, teďka budu mít nový mobil, takže videa budou kvalitnější než na tom a tom pitomým mobile, protože on už je trošku takový zničený, omlácený. A prasklej display, takže, ale mi taky nějaké několikrát spadlo a trošku byl takový zničený, no, ale v pohodě. A teda jdeme tedy dál, tak jo, jedu takhle s banditou, jako já vždycky dávám za kombo bandita a ta bandit, goblinging a pak dávám lava balloon prostě. A to je taky libový, strašně libový kombo to je. Ještě libovější kombo než, já nevím, třeba Raw Giant je třeba s banditou, no. Ale Raw Giant je pro seraby hrozný. A teda jdeme tedy dál. Jinak já mu nechám tu furnejsku celkem. A pak až je rozbil towerku, tak ji nenechám. A na to je to level 10, s tím si jako... No, neříkám, že bych se drtil, ale já jsem mu celkem většině na zadek. No, tak jo. Jo, já vím, co dá za kombo, nejsem tak blbej. Aha, tak nedá. Valkýry, Elit Barbariány, to si měla slyšet křit pode mě. No, 29 damage si dali. No a tady já také dám banditu, schválně. No a vedu hnedka na 90, což jsem jako celkem rád. A takže ty legendárky teda pěkně padají, jako musím uznat. On to dal na hlavní towerku, to je idiot. I co idiot. Ty vole. Tak to je blbec. Tak to je velký blbec. No, tak jo. Pojď? Ne, škoda. Nevadí, ale dobrý. Jako dobře hrajou jako na to. Tak jdem lightning. Lightning. Tak já jsem tomu prvně říkal lightning. Tak jo, teďka se budu ještě stažit o ty tři towerky, no. Jakýně mi to můžeš vyrovnat, mě to je úplně jedno. Je to jedno. No, 12 a konec. Dáme a pánové, 12 hit pointů, dáme a pánové, tak. Teda, ještě mám jeden juniorský účet, Pumba Outier, máme ho společný. A je libový ten účet, já jsem na něm asi víc online než alty, ale
kompada, ale legenda s kolenčestky mě bohužel ne. Tak jo, já napíš. Teďka já na chvilku to stopnu a čus. Tak jo, jinak to byla tedy... Tohle asi je konec pro tohleto video. No, z té libový legendární jízdy, jinak jsem tady napsal Lalkingovi. Ví, co mi padlo. A jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář a u dalšího videa zase čau.